Jo, správně, Dané. Takže dole je všechno při starém, ale nahoře už je prakticky vyklizeno. Schody jsou ještě staré. Trochu jsme omlátili zdi při stěhování. Sundali jsme obložení. Naše budoucí ložnice. Dětský pokoj. Chodba bez obložení, bez vestavěné skříně, ještě stopným tělesem, vchod na půdu zatím. Teď se podíváme do koupelny. Záchod. Topení okýnko. Sprchový kout. Umyvadéletěnko. Nejmenší velikost na trhu. Zrcadlo. Skoro největší velikost na trhu. Přejdeme do naší budoucí ložnice. Ne, do naší budoucí kuchyně. Dříve tady už kuchyň bývala. Totiž jsou tady připraveny odpady, voda i plyn. Lustré v čudu. Je 19. července. Dozrává obilí. Panují příšerná vetra, dneska je k tomu ještě vítr. Notebook současný. Uvidíme, jak to bude vypadat za 20 let v roce 2035. Jaké asi budeme mít notebooky, až nám bude 60. A z kuchyně do budoucího obyváku. Na podlaze zatím parkety. Ještě není úplně vyklizeno, ale brzy bude. Dneska tu budeme ještě poslední noc spát a zítra už se začne se stavebními úpravami. Okno zůstane, tady bude nejspíše sedačka. Tam bude nové okno na protější stěně, pracovní kout. A tady u té stěny budou schody nahoru do maminčiny pracovny a do ložnice pro návštěvy. Ještě se podíváme na balkón. Tohle jsou balkónové dveře dnes. Jističe. A slunce, pomoc, ne. Dole je děda, Vojta, Sofinka a prochází tam pána. Bubli, fuky, hurá. Máš Volkswagen Golf 4 variant z roku 2002. Nepovedlo snést dolů.
tady. A dole trochu nepořádek po vyklizení. Koberec. A Vojta fouká bubliny bez foukání. Díky větru. To je super, že ty bublinky? Bacha, tady padá sníh. Evo.